RBP Zdravotní pojišťovna realizuje unikátní projekt Zdravý podnik. A jeho součástí je také dlouhodobé partnerství se společností Tatra Trax Kopřivnice. Zaměstnancům nabízíme širokou škálu zdravotnických měření a testování. Počínaje měřením cévního věku, podologickou poradnou, poradnou pro ženy samovyšetření prsu, ve spolupráci s oční klinikou Gemini měření zraku, oblíbené měření kondice a další poradenství. Jak hodnotí zaměstnanci tento projekt? Je to moc super, jsem ráda za tu možnost, že Tatra to takhle zorganizovala. Byla jsem se podívat na samovyšetření prsou, což je velmi zajímavé, a takže jsem moc ráda a děkuju za to. Zmíněnou edukaci zaměřenou na prevenci onkologických onemocnění připravujeme společně s organizací Onko Amazonky Ostrava. RBP Zdravotní pojišťovna realizuje projekt Zdravý podnik po celé České republice. Kde se uvidíme příště?